Hold up. Takže já vás zdravím, já jsem Orvox a je tady video z League of Legends. Tentokrát si zahrajeme na Aramku. A League of Legends dlouho nebylo, zkoušen to s novým mikrofonem, takže doufám, že bude nějaká změna. Je nový free pick, je úterý, je tam Swain, je tam třeba Ahri, Caitlyna, Zyra, co tam ještě dalšího, ty kokos, Gragas, a nevím co dál. Každopádně, my máme Pupy, Ašku, Týma, Tristanu, a oni mají klasickou Zyru, Kali, Jaxe, Trindu a Annie. Takže my vlastně máme na straně jednoho tanka, oni můžou, on Trinda a Jax očividně jdou taky tanky. Včko by měl být stun, to se bere jako první spell. Ečko nám způsobí nějaký magický poškození a zmrzačil sekund utrpí bodu magického poškození. Musíme zničit tady tu kytku. To je hlavní. A máme tady first blood možná. Můj first blood. Paráda. Já doufám, že zvuk bude aspoň v rámci možností kvalitní, protože natáčím vlastně s tím novým headsetem, který jsem si objednal na AZ a byl na něj unboxing na mém kanále. Tak. Jinak Swain se jede samozřejmě full AP. Nic extra. A první ignite na Tristanu. Úplně zbytečný ignite z jejich strany. Ale my zase máme Ašku a Tristanu, takže si myslím, že bude úplně pohoda. Já nemůžu odhadnout ten stun, takže nevím, když ho nám třeba blbě. Omlouvám se. Annie bude hodně strong, si myslím. Když asi proti nám nějak moc extra ne. Já už teda nemám manu, když jsem si nevzal manovi, já si beru místo té koule na manu. Nice, dobře, týmovo asi očividně jet. Tak, asi budu maxovat Ečko, jo, myslím, že se i maxuje Kvéčko. Já když jsem hrál vždycky proti Swainovi na normálce, tak jsem to vždycky projel, protože Swain byl strašně strong. Ale já doufám, že to půjde, nevím co je jeho ultina. Až tři havrani, jasně. Já si tady půjdu pro heal, který jsem ho nechal popy, ale přece jenom, proč ne? On ho nezabil. Jo, zabil. Nice. Já si, to jsem si maxnul omylem Včko. To jsem nechtěl upřímně, ale OK. A už máme jen tak nějakou provokativní kouli. Ale jsou nahitovaný, já si myslím, že to půjde. Oni jsou docela nahitovaný. Teď všichni, takže. Já si tady teda zoberu heal, on je to nějaký starý děda vohu, voholy, vole. Já doufám, ten mikrofon bude dobrý, aby třeba si s ním budu natáčet i nadále. Uvidíme. Zyra nebo Zyra, jak chcete. Zyra si po česky spíš. Je čem, který se nějak extra nehraje. Tady mi přijde, že se nějak extra nehraje v lolku. A já jsem se ho vzal ten heal, že jsem to se mohl nechat popy, ale tak fakt this. Lepší než by ho vzali oni. Tady krásný půr. Půr na nádobí. Bye bye.
Ne. Ty vole. Kdybych trefil toho poskoka, tak ji mám. Ale ona je tady někde. Mám minimum. Od týma teda budu čekat, že... Ty vole. Doufám, že tady aspoň bude nějaký heal. Doufám, že mi ho teda neukradli. Na tady ty sluchátka jsou úplně boží, určitě se koukněte na unboxing. Já konečně si chtějí pomoct. Ojojojojojojojojoj. Oh. Ne. Free quadra, to je normálně free quadra. Ale by se, no tato asi udělala úplně nejlíp, ta popy to udělala, fakt. Ta Tristana tam může skočit a už mají víc životu než měli, takže už asi. Doufám, že nejde slyšet to praskání ty židle, to je fakt strašný. No. Annie udělala úplně typickou chybu. Kill za kill, co víc si přát. Vezmeme si nějaký poskoky. Och, oni možná na ní půjdou, nejsem si jistý, ale... O, teď mě zachránila, teď mě zachránila. More tady nemá ani... Free quadra! Nice, dobře. Docela dobrý čem. Jo, ona vlastně může střílet ještě z té kytky. Ona má tu pasivku. Tu kytku. Nebo co to je? Ale asi kytka. Maso žravka prostě, no. Tak, demonický trim dá pěkný, fakt pěkný skin. Já teda hraju aramky jenom z nedostatku času třeba, ale i ty aramky mě přijdou strašně zábavnější než normální. Než prostě normálky. Ty normálky jsou takový... nevím. Normálky jsou dobrý, že je třeba 5v5, ale jinak mi to prostě nepřijde, ty normálky nějak extra dobrý, takže spíš hraju ty aramky, že prostě dostanete náhodnýho čempa, který jste si někdy dávno koupili a teď ho nehrajete. Jo, tak je to takový dobrý, no. Takže uvidíme, jak to zahrajeme dál. Já to ještě přežiju. Já to ještě přežiju. What the fuck? Nevím, tahle hra bude dlouhá, upřímně si nemůžu... ani typnout. Jinak já přes ty sluchátka nic neslyším sakra okolo, ani neslyším jak mluvím skoro, což je docela zajímavý. Ale když to bude nějaký dobrý mikrofon, tak proč ne jako s ním třeba nahrávat dál, že jo? Nice. Jako rozhodl jsem se také natočit nějaký to video, že jo, protože, proč ne? Když chodím do práce, tak proč jako si nenatočit video?
Já tam nejdu kvůli tomu, já nejdu tam kvůli Tibrsovi prostě. Já vím, že tam ona pikne Tibrse, ty vole. Kvůli tomu tam nejdu za ní. Nope. Nope! Ona umře. Nice. Ne, ono to bere manu, ono to vlastně bere manu. Loho, ten Teemo tady. To jsem nikdy nevěděl, že by udělal Teemo tohle prostě. Docela dobrý champ, jako musím říct. Jako docela pohoda. Mě se píše na Steamu, mám Rici. Lolololol, umřu. A konečně si nakoupím Rabadona aspoň. A možná bych šel do Ludena klidně, abych šel do Ludena. Já se za to nestydím. Já se za to nestydím. Ah, houba. Tak, my se domluváme k prodeji účtu. Protože možná, jestli mi nikdo nenabídne lepší nabídku, tak prodám toho Danečka. Prostě pikne tolik hub, ta Eddy. To je tak funny, tahle hra, to je tak funny. To je tak funny, to je tak funny. Tak. Já jsem mu jenom řekl, že kdyby mi prostě za ten účet nabídl někdo víc než on, těch 200, takže mu to prodám, protože samozřejmě někdo by to nevzal, že jo, víc peněz, takže jenom jsem mu to sdělil, jako kdyby náhodou třeba někdo na to za to nabít víc. Na mě u těchto čempů musíte vypínat tu ultinu, ona se nevypne za chvíli. Tady to musíte hlídat tu svíňárnu. Jak vám to sežere 25 many za sekundu. Což je docela hodně. Tyho Teema jsem dlouho nehrál, jak jsem se vyměnil na pětku, tak jsem toho Teema nehrál od té doby. To Vško taky musíte načasovat dobře, ono má nějaký cooldown. No to se dá jako. No, psali tam, že ty sluchátka jsou pohodlný, ale zatím mě z toho bolí levý ucho. Takže asi nějak jako, jak pro koho jsou asi comfortable. Pro mě teda zatím jako nějak extra ne. No, já jsem to trochu natankoval. Dostali jsme z toho kill a turetu. Možná další kill, on si dá ultinu. Nedá, neměl jí, by se neflešnul. 7-3-11, první opravdu first feeling za Svejna. A vypadá, že je docela dobrý, ale já jsem byl kupat Kha'Zixe, takže
opravdu nevím. LOL, tak to jo, tady ten čemp, to jo. To každopádně, docela fakt good jako, fakt good. Mariáška si prostě musela koupit tady ten item, vole, runite, ty vole, první. To nedává žádný damage. Já teda přesto nevidím žádný, kolik má AP, přesto nevidím vůbec. Ale OK. Já tady budu kupovat Kha'Zixe. Jinak, chci koupit Kha'Zixe, protože asi nejlepší volba for me. What the fuck, ty vole? Běž do prdele. Mě prostě vezme hýr, když má půl, ty vole. Mě úplně nejvíc může nasrat, ty vole. Máme ju. Ty vole, by se neflešla ta svině. Tady tušíme ji ultina, Zairy. Protože tady já, když jsem koukal na nějaký playe se Zairou, tak takovýhle spely tam neměla. Teď mi to někdo vyžere pro změnu. Jsem tam nějaký autoatačík? Tak ne, jsem tam nějaký autoatačík. No, já bych vám to taky vyžral, abyste viděli, jaký to je. Tady tomu týmovi to vyžeru, ať ví, jaký to je. No, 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 hodnej, hodnej, vyšel krásně do toho, paráda, paráda. No, ale jako docela dobrá hra zatím, musím říct. No. No, ten spell třeba. Ten spell tam třeba hodit, proč ne? Jinak já doufám, že ty sluchátka mi vydrží, protože já jsem takovej... To vůbec, taky si mi to vyžral. Já jsem strašně na ty sluchátka úplně blbej, protože... No, s bohem. No, ty taky s bohem. Pojď sem! Pojďte sem! Low, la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 l
Jednoduše nevím. Nevím to sám. Ale každopádně bychom mohli dát zítra nějaký stream po dlouhé době. No taky se nám dotkli turety, no ale ne nějak extra moc, takže máme docela aj nějakou i rezervu. Vůbec! Já vezmu všechny healy. V této prostě vezmu já, vzal jsem to já, takže. Jak si dělám, myslím, že si na ní budu portit, ne? Ojam, tyjo, ten Svein je fakt dobrý, musím říct. A je po mně, no. Ale jsem boží, no, jsem prostě 15, 13, 4 teda. Takový luxus champ, ty kokos. Nepostavím asi rely. Já už na něj mám, ty kokos. Ta popis se taky nehraje, tyjo. Jako nevidím jí moc hrát v hrách, co prostě hraju každý den. Neviděl jsem už dlouho popy proti mně. Prosím, je ten zbuchl do mikrofonu. Proto jsem neviděl dlouho popy. Nepamatuju si poslední hru, kdy jsem jí proti sobě měl, nebo byla s náma. Má takový nehratelný champ, ale je levnej, tuším, že stojí nějak těch 1300 stojí, nebo je za 300 pade, nebo jak jsou ty nejlevnější champové, já nevím. A nejlevnější čempy už mám asi nějak rozkoupený. Teď jak říkám, šetřím na Kazixe, i když bude ten Kindred třeba. Ale jako jak
jako ne to, no. No, jsi prostě v rýci. Jsi prostě v rýci. Jo, on se vlastně promění, no, to je pěkný, to je pěkný. Ne, to Annie má to kvěčko strašně rychle, to svíně. Teď postavíme asi normálně hodiny. Úplně klasika. Lol. Je jak nic proti těm, co mají angličtinu ve hře, ale mně se strašně líbí čeština. Úplně klasická čeština se mi líbí. Ten dubbing hlavně. Fakt se mi jako páčí. Ten hlas, vlastně jako je příjemný hlas, prostě tý. Jo a... Fakt jako příjemný. Spojenec byl zabit. Jako, ta čeština se do toho lolka fakt hodí. Fakt se jako hodí ta čeština, mi přijde prostě. Jako kdyby to prostě to lolko vymysleli Češi, že tam prostě fakt přijde úplně pěkná. Jako každý má, každý jako se líbí něco, něko... Ježišmarja, jsem to řekl. Každý mu se líbí něco jinýho, ale mně se líbí prostě čeština v lolku. Ne. Má na to furt tankuju? To co? Tak dlouho jsem to netankoval, prosím ti. Prosím ti, pane. Já z toho nemám žádný životy. Oho. Koho jsme přijít? Aha, ta Kylie je zrovna vzadu. Ona jí trefila. Lol. Ta ultina má jaký cooldown? 8 sekund. Co jako tady zkoušíš, mene? Ano, já si trefím tuto. Ne, já jsem toho, já jsem se ten Trindade dál a močil na mě celou dobu. Ty jsi svině. Co je, myslíš, že Ečko má damage? Takže Zaira má taky vlastně kombo na Yasuo, když tak koukám teď. Ten ani nesmí dát ultinu, ten Trinda. Mu to vyžere. No nebo dostanou rekta oba, no. Ale určitě pokud, já furt mluvím o těch sluchátkách, ale já vám to chci doporučit, protože pokud chcete určitě kvalitní sluchátka, tak rozhodně si kupte tady ty Genky. Jsou nový. A fakt pěkný. Ona neumí ani dát tu ultinu pořádně, teď jí vědekí ten Jax. On prostě neumí dát tu ultinu, ta popy. A Jax je strašně strong. A nevím, proč třeba za mnou neutíká. Kdyby za mnou utíkala, nezastavovala se, tak by třeba ještě byla živá, no. Tak OK. A my tady máme houby a... Týmo, by tým mohl postavit Ludena možná. Tady nechápu dvě Infinity. Oj. Ty vole, to už má kolik AP? Kolik on má AP? Jsem zvědav. Ukaž se, Annie, ukaž se! Má 352, mám víc. Dangerous. Ty kokos. Nejsou moc pohodlný teda, jak píšu. Ale jako mě strašně překvapila ta krabice od nich. Mě to překvapilo. Ta Zaira je hodně dobrá do teamfightu, tyjo. Si umím představit tu ultinu prostě, která v tom range zasáhne 5 lidí třeba. A já si by to ultnul všechny. Hm?
Ryb. Lol. Get erect. Mám ju. Říkám, je, kam jsi to trefila? Když to mohla předvídat. Týmu je strašný tank. Rekt. GGWP. Takže já bych se s váma pro dnešní let's play z LoLka docela vydařenej. Bych se s váma chtěl rozloučit. Pokud chcete další videa z LoLka nebo jiná videa, tak rozhodně dejte palec nahoru. A snad pro vás něco dalšího natočím. Mějte se krásně a se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau čau.